Já děkuji Mirkovi za slovo a děkuji. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Na úvod bych chtěla poděkovat Ceny a vlastně projektu CEHOV za pozvání na každoroční konferenci. Jsem ráda, že vlastně jsem slyšela, že projekt běží dle harmonogramu. Všechny problémy, nástrahy covidu byly dosaženy. Na úvod bych se chtěla ještě omluvit, že mě to bohužel mrzí, ale nebudu tady s váma moc zůstat celý den a poslouchat průběžné výsledky projektu CEHOV, protože musím odejít na 10. hodinu na jednání předsednictva, aby jsme připravovali další projekty a podporu výzkumu. Takže já jsem si pro vás připravila krátkou prezentaci, kde bych vám odprezentovala, jak běžel program Prostředí pro život, pak stručnou informaci o připravovaném PPŽ dvojce a dále bych vás ještě chtěla stručně seznámit s programem Sigma, který je průřezový program a mohl by vás i zajímat s ohledem na problematiku životního prostředí. Takže vlastně na úvod bych představila program Prostředí pro život, spíš takový shrnutí v číslech, jak nám ty jednotlivé roky běžely, pak bych ve stručnosti řekla, jak to vypadá s programem Prostředí pro život 2 a vlastně program Sigma. Takže program Prostředí pro život, tak ten vlastně všichni znáte, běží od roku 2020 do roku 2026. Uchazeči můžou být jak výzkumné organizace, tak podniky a organizační složky státu. Skládá se vlastně z třech podprogramů. Jeden je ten vlastně jednička, ten operativní výzkum, druhý jsou ekoinovace, technologie a postupy pro ochranu životního prostředí. A trojka, to jsou ty dlouhodobé environmentální a klimatické perspektivy, což je vlastně jeden z těch projektů, který zde teď v úvodu byl představen a bude se mu věnovat celý den konference. Teď nějaká čísla, takže program Prostředí pro život. Výdaje na program ze státního rozpočtu byly 3,8 miliardy korun. Celkově bylo podpořeno 144 projektů a průměrná intenzita podpory je 85%. Tyto čísla jsou bez 7. vyhlášené veřejné soutěže. Celkově už bylo podpořeno 411 projektů. V současnosti probíhá 7. veřejná soutěž, kdy výsledky budou vyhlášeny do konce března 2024, kdy je ten termín. Zde vidíte oblasti prioritních výzkumných cílů. Proč vlastně jsou vždycky nějaké oblasti prioritních výzkumných cílů? Je to i s ohledem na to, že se snižují finanční prostředky a proto je potřeba vlastně ten výzkum zacílit na ty potřeby té státní správy v tom podprogramu 1, co potřebují řešit. Zde jsou vlastně uvedeny i aplikační garanti, které v podprogramu 1 mohly být v roli aplikačního garanta. V současnosti ve spolupráci s Ministerstvem životního prostředí se TAČR podílí na přípravě programu Prostředí pro život 2, který bude technologická agentura implementovat, ale vlastně materiál a veškeré podklady připravovalo Ministerstvo životního prostředí. Zde vlastně budou zase tři podprogramy, podprogram 1, podprogram 2 a podprogram 3. Bude to vlastně obdobná struktura, jako bylo v Prostředí pro život. Výdaje na program ze státního rozpočtu se předpokládají 11,15 miliard. Průměrná intenzita podpory zůstává, uchazeči se nám taky nemění a první veřejná soutěž plánuje technologická agentura vyhlásit ve spolupráci s Ministerstvem životního prostředí v dubnu 2024. Tady bych chtěla upozornit, že vlastně jsme se domluvili na tom, že soutěže rezortních programů se budou střídat, aby vlastně životní prostředí vždycky nemělo tu veřejnou soutěž přes léto, tak vlastně se to bude střídat a jednou za tři roky vždycky vyjde ten letní termín, jednou bude dubnovej a jednou bude květen a vlastně bude se to střídat s Ministerstvem dopravy a s Ministerstvem průmyslu ty termíny. Takže příští rok počítejte, pokud se chystáte cokoliv podávat, tak by měl být termín dubnový. Tady je vlastně ve stručnosti nastíněno, jak by mělo proběhnout harmonogram toho programu Prostředí pro život a vyhlášení prvních soutěží, takže na jaře
V dubnu budou vyhlášeny soutěže v podprogramu 1 a v podprogramu 2, pokud program teda proběhne jeho schválení na vládě, což vlastně nás teď čeká všechny. A vlastně pak vyhlášení druhé veřejné soutěže v roce 2025 je již plánováno jak v programu, podprogramu 1 a 2, tak ale i ty trojce, ty dlouhodobé zase projekty. A nyní bych vás ve stručnosti ještě seznámila pro ty, co vlastně neznají náš nový, teda poměrně nový program Sigma. Je to rámcový program na podporu aplikovaného výzkumu a inovací. Tento podprogram se skládá vlastně z 5 dílčích cílů. První dílčí cíl je zaměřen na aktivity takzvaného předaplikačního výzkumu. Druhý dílčí cíl je zaměřen na začínající výzkumnice a výzkumníky a jejich příležitosti v projektech aplikovaného výzkumu, dřívější zeta. Pokud někdo z vás podával do tohoto dílčího cíle projekt, tak vlastně předevčírem již by vyhlášeny výsledky. Dále je dílčí cíl 3, což je podpora inovačního potenciálu společenských věd, humanitních věd a umění. 4 je mezinárodní spolupráce a 5 jsou průřezová podpora. Tam jsou vlastně zařazeny třeba řešení aktuálních potřeb ve vědě a výzkumu, dlouhodobé výzkumné záměry, regionální inovační ekosystém a systémová opatření. Doba trvání programu je od roku 2022 až do roku 2029. Výdaje ze státního rozpočtu 7,14 miliard. Průměrná intenzita podpory může být 50 až 100 na projekty, ale za celý program je to 80%. Uchazeči, výzkumné organizace, podniky, organizační složky státu, územní a samosprávné celky. V současnosti ještě do konce roku jsou plánovány 2 veřejné soutěže. Jedna je na podporu Proof of Concept, kdy se plánuje datum vyhlášení 22.11. Samozřejmě je to podmíněno tím, že bude schválen rozpočet na rok 2024, což ještě neproběhlo, takže bohužel pokud by nastaly nějaké změny, krácení nebo cokoliv, tak tohle jsou 2 poslední soutěže, které nám zbývají a ty by případně znamenaly, že na tom bychom šetřili, pokud by došlo k krácení a byly by třeba vypsány v nějakém omezeném formátu. Uvidíme, jak to dopadne. A druhý dílčí cíl je dílčí cíl 5, dlouhodobé výzkumné záměry z prvky SHUV. Datum vyhlášení soutěže je 6.12.2023. Tady bych chtěla upozornit, že vlastně jsou to průřezová témata z prvky SHUV a vlastně při tvorbě těch jednotlivých témat tak vlastně jsme diskutovali průřezově i s jednotlivými rezorty a v některých těch tématech jsou částečně vlastně i otázky nebo problematika životního prostředí, takže i tam v této soutěži se můžete částečně najít. Tady jsou vlastně základní parametry té podpory aktivit Proof of Concept, kdo se vlastně může účastnit, takže vlastně tato soutěž je zaměřená na výzkumné organizace. Podnik tam může být malý, střední nebo velký, ale podniky nebudou mít nárok na finanční podporu. Ty parametry asi úplně nedává smysl, že bych tady četla, takže to přeskočím. Další soutěž jsou vlastně, jak jsem zmínila, ty dlouhodobé výzkumné záměry z prvky SHUV, opět výzkumná organizace, podnik, organizační orgány státní správy, územní samosprávní celky a doba řešení. Toto budou delší projekty, 60 až 64 měsíců. A tady je důležitá vlastně ta informace. Bude to vlastně na 4 výzkumná témata, kdy vlastně v každém tom tématu bude podpořen jeden projekt, takže to bude drobet podobný pod programu 3 v životním prostředí. Takže tady vlastně vidíte ty témata. V řešitelském týmu bude muset být manažer projektu. Bude tam zase specifický orgán, nějaká rada projektu, kde minimálně 3 členové budou, většina externích a minimálně jeden v té radě toho centra bude muset být člověk, který vlastně má odborné zajištění pro problematiku SHUV. Alokace na soutěž je předpokládána 500 milionů, pokud nedojde ke krácení rozpočtu a podpora na jeden projekt
maximálně do 125 milionů korun a intenzita se předpokládá na podpory 80%. A jenom možná na závěr, spíš pro zajímavost, po dlouhých diskuzích jsme se rozhodli, že by bylo dobré, aby jsme vlastně dopředu prezentovali a dalo se předvídat, kdy budou jak které soutěže vyhlášeny, byť samozřejmě se současným rokem, kdy je to náročnější a nevíme, jak to s tím státním rozpočtem dopadne, ale i přesto se snažíme vlastně zveřejňovat na našich webových stránkách průběžný harmonogram veřejných soutěží a výzev. Takže to je vlastně harmonogram pro rok 2024 a s ohledem pak na zpřesnění rozpočtu a všech těch parametrů, tak případně jednou čtvrtletně po projednání předsednictva tento harmonogram soutěží je aktualizován, ale vlastně nějaký, aby vlastně se vůbec obrysově vědělo, tak zveřejňujeme, aby ty výzkumníci a zájemci o nějakou výzvu věděli, na jaké období se případně mají nachystat, kdy dává smysl počítat s nějakou výzvou. Takže to je toto. A pak na závěr bych chtěla říct, že vlastně v té Signě je i mezinárodní spolupráce, kde vlastně jsou dvě části. Jedna je taková ta bilaterální, která bývalá Delta, která se nově překlápí od letošního roku do Sigmy. První soutěž bude vyhlášena v roce 2024 na jaře, což budou ty tříleté projekty se plánují. A pak vlastně ještě v rámci té mezinárodní spolupráce běží kofandové výzvy, partnerství evropská, kde i vlastně jsou některá témata životního prostředí, buď ať již partnerství pro biodiverzitu velmi, bych řekla, využívané a vyhledávané, nebo partnerství Water for All. Takže tady to je ještě stručně za tu mezinárodní spolupráci a já vám děkuju za pozornost, za pozvání a popřála bych vám do druhé poloviny řešení projektů hodně úspěchů. Děkuju. Ještě jsou tady nějaké dotazy. Jsou kromě Sigmy a programu pro životní prostředí ještě jiné programy, kde lze uplatnit environmentální témata? Já si myslím, že ano, samozřejmě záleží o jaký segment toho environmentálního, protože občas vždycky ty programy jsou někde na hraně, takže samozřejmě částečně environmentální témata jdou uplatnit v programu TETA, což je energetický program, kde zase tam vlastně je obdobná struktura jako v programu prostředí pro život, podprogram 1, státní správa, kdy vlastně program TETA mají v gesci 4 rezorty, SUEB, ERU, Ministerstvo průmyslu a obchodu, ale vlastně i Ministerstvo životního prostředí, kdy vlastně na programovém týmu se scházejí a zadávají si vlastně ty prioritní témata, ke kterým se pak můžete přihlásit, takže si myslím, že vzhledem k tomu, že tam i to životní prostředí má zastoupení, tak v tom sektoru té energetiky, tak i tam lze podávat. Děkuju. A druhý dotaz, jestli by si věděla, nevím, takhle z hlavy, jaké je procentuální rozložení žadatelů o podporu ve smyslu, kolik jsou podniky a kolik jsou výzkumné organizace. Tak to přesně nevím a nerada bych řekla špatné číslo, ale odkázala bych vás na naše dashboardy, kde jsou vlastně tyto data podrobně vlastně prezentována a můžete se podívat, jak jsou na tom jednotlivé programy. Moc děkujeme a děkujeme, že jsi nás zase po roce navštívila. Já děkuju moc za pozvání.